Star. Dneska mám objednávku, která se týká praní. Ne špinavých peněz, ani ne mezi lidma, ale jde o pračku. S tou má starosti Marika. Čau, Vláďo. Čau, čau. Tak poslouchám tě, jak to je s tou pračkou, hele. No, prosím tě, ten můj byl reklamovat pračku. Hmm. No, hele, ta pračka už je tam 2 měsíce a furt se nic neděje. Tak jsem tam vlítla a zjistila jsem, že tam dělá panda pitomců. Hmm. A největší pitomec je tam prostě ten jejich šéf nějaký. Jo. Dobře, tak já se jemu pomstím a ty buď na telefonu, jo? Ano. Ale trochu No, halo? Halo? Prosím, no, prosím. Dobrý den, potřebuju prosím vás pomoc od pana vedoucí tam někde. No, telefon, no. Co potřebujete? Ježišmarja, díky bohu. Prosím vás, já potřebuju, dostaňte mě z pračky ven. Prosím vás, já vás nějak špatně slyším, můžete ještě jednou? Dostaňte mě z pračky ven. Jak z pračky? No, já jsem si u vás koupil pračku, jo. No, a teď... No, dobře, no, a nefunguje, nebo? Ne, teď jsem právě v ní zalezlej, vevnitř. To je taková ta, jak se otvírá zepředu, a já jsem vlezl dovnitř a teď jsem na půl pase prostě a nemůžu... No, a vy proč jste jí otevíral tu pračku, když je v záruce, když to nesmíte se do toho... Ale já jsem ne, zepředu, normálně do bubnu jsem lezl dovnitř, jako zepředu s prádlem, tam se prostě zapadla mi ponožka, tak tam lezu. Prosím vás, já vám vůbec nerozumím, co mi to tady povídáte. Aj, poslím, ty vado člověče, teď je to zapnutý, já jsem tak chtěl vlíct dovnitř, zkušel, a teď, když se to sepne, tak mě to rozemele, já prostě... Ale já, jako, nejsem blbec, jo, fakt nejsem blbec. A už mi to začíná jako docela nazvihovat. Jako, když je ta pračka není zavřená, tak se nemůže stepnout. Teď já teďko cvaklo, já slyším, že jestli to začne napouštět vodu, tak se tady utopím. Jako, kde to cvaklo, v tvojí hlavě nebo co, jako, to nemohlo se cvaknout, když to není zavřené, to nemůže napouštět. Jasný, já si mě p***l, nebo já to nějaká sranda, nebo jako, co? Já, poslouchejte mě, brba čeče, já tady jsem fakt nešťastný. Nech to, já nechce žádný idiot, chápeš? Ne, je to tady, ty lidi to napouští, proboh! Víš co, zavři to ty pračky, já ti to ty debile vympere mozek. Pomsta je sladká. Ale co tady vedoucí se nějak jinak španý, ne? Co to je tohle? Co to je? Tohle, co je pomsta zrátil? Co? Jaká pomsta? Co to je za blbo? Já už u vás mám 2 měsíce reklamaci na pračku. Jo, jaká reklamace? Co to jim ještě? Já se o tom s vámi už prostě bavit nebudu. Já jsem mluvila s majitelem. Co s majitelem? A vy si těště. Jaký majitelem? Ten vás tam odtaď normálně věří. Ječko, prosím tě, uklidíte. Úplně neschopný hovado. Doufám, že už vás v životě neuvidím. Co? Bohem. Cože? Hele, ty nádher, jseš tam? Ho, zavěsíš. No tak to je, to mám dost. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.